Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky a dnes se podíváme na věc, na kterou jsme možná trošku pozapomněli, ale bylo to schválně, minimálně z mojí strany to bylo schválně. A tou věcí je logování cache. První věc, kterou, nebo jedna z věcí, ta nejdůležitější, kterou musíte udělat, když navštívíte cache, tak je zalogovat v té cache svoji návštěvu. Bude tam notísek, nebo tam bude nějaký srolovaný papír a vy do toho papíru napíšete datum, kdy jste cache navštívili, napíšete tam svůj nick z geocaching.com a případně můžete dodat nějakou další psanou poznámku pro toho ownera. Záleží na vás. To jste splnili, tu jednu stránku, zalogovali jste fyzicky cache na místě té cache. To, co musíte udělat, když přijdete domů, pokud nelogujete samozřejmě online z terénu, je, že si otevřete web na té stránce geocaching.com, najdete si tu cache, kterou jste odlovili v terénu, dáte, tady je tlačítko zalogovat cache, a vyskočí na vás okno s logováním. Tak. Tady je datum. Pozor na to, logujete datum, kdy jste tu cache fyzicky našli. Takže když jste byli na dovolený a tu cache jste našli 14. srpna, tak tam dáte datum 14. Logujete datum, kdy jste fyzicky tu cache navštívili a ten datum, úplně stejný datum, který jste napsali do toho notísku, ten logujete i tady. Nebudete dávat 28., že jste zrovna doma, ale dáte tam ten původní, kdy jste tu cache navštívili. Fajn. Tady máme okno, kde zvolíte tu variantu. Já to vezmu odzadu. Poznámka. Poznámka slouží k tomu, že když, teď dám příklad, v minulosti jste cache už odlovili, líbila se vám, je dobře zabezpečená, takže třeba máte u sebe trackovací předměty, to jsou ty předměty, které putují po cacheích, z cache do cache, a vám se ta cache líbila, víte, že to tam nikdo neukradne, že žádný náhodný nález se to nesebere, ale už tu cache máte nalezenou, tak tam jenom vložíte to TBčko a u té cache vložíte takhle poznámku, napíšete do textu vloženo TB, dáte odeslat a tím jste ty ostatní informovali, že se v cache něco dělo. Pak tady máme lok nenalezeno, takovýhle ošklivý modrý neutrální smajlík. To je v případě, že tu cache jste na tom daném místě nenalezli. Není to ostuda, že jste tu cache nenašli. Může se to stát, stává se to i zkušeným kačerům. Prostě jste ji neviděli. Na tom místě jste ji hledali, nepodařilo se vám to najít. Ideální je tam napsat, proč se vám to nepovedlo. Tady do toho okýnka, proč jste tu cache nenašli. Napíšete tam, byl jsem tam, podle nápovědy měla být pod dvouma kamenama a já jsem tam hledal, ale nebyla tam. Je to z toho důvodu, že pokud se v tom logu u té cache začnou množit tady ty modrý smajlíci nenalezeno, tak je to trošku známka, je to známka pro ownera, že s tou cache se možná něco děje, takže ji může dojít zkontrolovat. Dojde se podívat a pak to třeba potvrdí, jako cache na místě, v pořádku, s cache není problém a podobně. Pozor na to, neznamená to, že když jste ji nenalezli, že tam cache není. Opravdu se může stát, že třeba i v případě, že když jste méně zkušený kačer, že tu cache prostě nenajdete. Stává se to, nebojte se zalogovat nenalezeno. Dáte tím signál ownerovi, že se něco možná děje. Tak, a pak tady máme nalezeno, a vy jste úspěšně udělali nález, hurá, máte z toho radost, takže tady napíšete s kamarády v sobotu, jsem byl na výletě, na rozhledně, navštívili jsme to místo, bylo to hrozně fajn, odlovili jsme si u toho cache. Pamatujte na to, že jedinou odměnou pro ownera, neboli zakladatele cache, je ten log. To je jeho jediná odměna. Takže stává se dost často, že se v těch cacheích objevuje něco takového. A to je všechno. Je to sice fajn, všichni víme, že jste tam byli, ale ownerovi to moc nedá. On s tím měl tu práci, takže by bylo jako fajn ho odměnit i za to aspoň větou dvěma, jak se vám tam líbilo. Myslete na to, není to nic, co by vás v uvozovkách zabilo a druhý ho tím potěšíte. Tak, můžete přidat fotky.
Na fotky pozor, nepřidávat zbytečně fotky místa, kde tak jež přímo je, abyste nedělali spoilery, to znamená, abyste nenaváděli ostatní, kde to je, abyste jim tu zábavu nekazili, kdyby se na tu fotku omylem podívali. Zkuste se vyfotit o kousek dál, třeba na té rozhledně někde, a nefojte se přímo u těch dvou placáků, pod kterýma jste tu cache našli. Pak tady je srdíčko, to jsou body oblíbenosti, vy můžete, pokud je máte, udělit bod oblíbenosti, favorite points, FPčka. Tohle vynechám, k tomu se vrátím ještě. A pak jsou tady trackovatelné předměty. V případě, že ty předměty máte u sebe, tak je tady můžete u cache logovat, to takhle rozjedu. Teď můžete zalogovat, vůbec nic se nestane. S těma trackovatelnýma předmětama víte, že defaultně jsou tady nastaveny žádná akce. Pokud byste to chtěli měnit, tak můžete dát například navštíveno nebo vloženo. Navštíveno znamená, že ten předmět jenom protahujete tou keší. To znamená, že ten trackovatelný předmět, který testuje z keše do keše, s váma pokračuje dál. Jenom s váma navštívil tu danou keš, abyste si ho zase odnesli a pokračuje na té cestě s váma. Vloženo znamená, že jste ho fyzicky do té keše vložili, dali jste tak možnost někomu jinému ten trackovatelný předmět vyzvednout. Ten předmět se v tuhle chvíli, kdy to dáte odeslat, tak tyhle ty dva se objeví v listingu té keše, jakože v té keši jsou. Tyhle ty tři vám zůstanou u vás v profilu, tyhle dva zmizí. Já myslím, že to je celkem srozumitelný a teď se ještě vrátíme tady k tomu nahlásit problém. Já tohle zavřu, aby nás to nemá. Tak, a jsme tady u zeleného vykřičníku nahlásit problém. Vy jste si tady zvolili nalezeno, napsali jste nějaký text, ale z cache je nějaký problém. Chcete ho nahlásit, takže kliknete tady na tohle a můžete dát, že je buď plný logbook, schránka je poškozená, cache by měla být archivována, anebo další. Tím doplníte ten svůj log o nějaký další sdělení. Já se teď překliknu na něco, co se poslední dobou stává hodně často a na co je potřeba si dát pozor, a už jsem na to upozorňoval. A to je, já teďko takhle půjdu pryč a poslední dobou se často stává, že lidé, kteří nenaleznou tu cache na místě, si automaticky myslí, že tam ta cache není a že by měla být archivována, že archivovaná cache znamená zrušená cache, tudíž zmizí z mapy. Už tam není, pro další kačery nebude viditelná. A tady, když to teďko právě v tuhle chvíli rozkliknete, tak se tady ukáže, že cache se možná ztratila, anebo cache by měla být archivována. Bohužel se poslední dobou často stává, že tam kačeři zaklikávají, že cache by měla být archivována, protože ji nenalezli. Myslí si, že když nebyla pod těma dvouma kamenama, takže tam oni byli správně a že ji tam nenašli. Ne vždycky to znamená, že by ta cache měla být archivována. Je spousta možností, kdy se stává, že tu cache najdete z nějakého konkrétního důvodu. Jste třeba v lese, v porostu, ten signál GPSky není úplně přesný, takže vás to může vodit klidně i 20 metrů od té cache a vy tu cache ve finále hledáte úplně jinde. Jsou tam stejné dva kameny, které jsou o 20 metrů dál, nebo je zamračeno, ten signál k vám dorazí taky špatně, to určování polohy třeba na vašem telefonu je taky špatný, ale zase hledáte úplně někde jinde. Takže to, že jste nenalezli, automaticky neznamená, že tu cache je potřeba archivovat, že ji třeba zrušit. Jo, tohle se většinou právě dává ve chvíli, kdy tam těch logů u té cache nenalezeno je víc, protože z toho potom je zřejmé, že ten problém může být někde jinde, že tam také skutečně není. A to, na co chci upozornit, je to, že tady vyskočil takovýhle modrý obdélníček, správce cache revíver, neboli česky z toho vzniknul revírník, bude upozorněn, že tato cache potřebuje jeho pozornost. Upřesni prosím, že vše potřebné, aby tomu požadavku dokonale porozuměl. Ve chvíli, kdy tam právě dáte to, že by cache měla být archivována, tak to je zpráva, kterou dostane i ten revírník. Revírník je člověk, který schvaluje cache, stará se o veškerý to fungování toho geocachingu, v Česku jich je několik, jsou to lidi, kteří to dělají zdarma ve svém volném čase a podobně, takže je dobrý je nezatěžovat zbytečně, protože to dělají pro nás, dělají to s radostí k geocachingu a je zbytečně zatěžovat, takže za každou cenu se nesnažit zaškrtávat tyhle políčka, ale třeba se nejdřív podívat,
do logu, jestli tam těch nenalezeno není už 50. Když budete jeden jediný, nebo dáte nenalezeno, počkáte 5-6 dní, vidíte, že další kečeři po vás v pohodě tu keš nachází, tak už nebudete znova hlásit tenhle ten problém. Prostě snažte se těm revírníkům ulehčit práci a zbytečně nebombardovat těmahle upozorněníma, protože i tak mají spoustu práce s aktivováním nových keší, tak a tím tu práci zbytečně nepřiděláváme i my ostatní. Takže nenalezeno jako začátečník, úplně super, pokud nebude úplně zjevný, že ta keš tam prostě není. Že není rozdrbaná po okolí a podobně. Prostě věnujte tomu pozornost, zapojte hlavu, vždycky je to maličko o přemýšlení. Zkuste, pokud jste ji nenalezli, tam jít třeba příště s kamarádem a zkuste ji hledat společně. Zkuste dvě zařízení, zkuste dva mobily, zkuste dvě navigace, zkuste to spolu porovnat, jestli jste opravdu na tom místě, kde by ta keš měla být. To, že máte v terénu nějakou odchylku 6, 9, 10 metrů, je úplně normální. Speciálně třeba v lese nebo za špatného počasí ty odchylky můžou být veliký. Tak, to je k tomuhle tomu. A teď se ještě podíváme na to, jakým způsobem logovat eventy a cito eventy. Tak, ukázali jsme si, jakým způsobem se logují cache a teď si ukážeme, jakým způsobem se logují eventy. Tak tady už to bude úplně dětská slavnost. Otevřeli jsme si jednu cache. V tomhle případě se jedná o Cito Event. Ve třetím díle našeho seriálu jsme si ukazovali, který ikony co znamenají a co to je Cito. Takže pokud někdo neviděl, tak hurá do třetího dílu, tam se podíváte na typy cache. A tady je to trošku odlišné to logování, ale princip je úplně stejný. Takže zalogovat se. Tohle všechno zůstává stejný jako u cache, takže to už znova probírat nebudem. A je tady poznámka opět, účastnil jsem se, to je ve chvíli, kdy jste ten event navštívili, jste doma, chcete se zalogovat, dáte účastnil jsem se, napíšete k tomu nějaký text, dáte odeslat, máte hotovo. A tady ten text nahoře, zúčastním se, ten se loguje ještě před samotným eventem, v případě, že víte, že se budete účastnit, tak dáte zúčastním se, napíšete nějakou poznámku, dáte odeslat a owner v tomhle případě, zakladatel toho eventu nebo cita, si může alespoň přibližně třeba udělat představu, kolik lidí mu na to cito přijde, nebo kolik přijde na ten event lidí, kolik má připravit stolů, židlí, řízků a podobně. Takže před eventem logujeme. Zúčastním se, že přijdete, po eventu logujete, účastnil jsem se. Jednoduchý. Co víc k tomu dodat. Takže já moc děkuju, že jste se dívali na další díl pro geocachingové začátečníky a nejen pro ně samozřejmě. A budu se těšit u dalšího dílu a přeju šťastný odlov. Díky moc a mějte se hezky. Ahoj.